Voliči vás svými hlasy poslali do Senátu, co byste jim vzkázal? No já bych chtěl velice vřele poděkovat všem voličům, který mi dali svoji podporu. Je to o to význačnější, že protikandidát pan senátor Liška, bo ex-senátor Liška, měl podporu topky Věcí veřejných KDU. A o to víc mě těší, že voliči měli svůj rozum a ten hlas dali mě.